2-on-3. Yager playing it back inside his feet. Goes around. Shot. Oh! What a play by Yager. Well, the one-man band is in the big top. Pátek viděli to utkání kladenských rytířů na ledě Motoru, tak tam v té obraně obou celků byly velká okna. Tady je Jágr, Jágr, který dává gól Kladně 2-1. Říká se, že Jaromír Jágr je stále silný, je stále nesmírně platný, přiže přesilovce, že už není tak rychlý, že tolik nebrání. Ale podívejte se, Jaromír Jágr si našlápl ve středním pásmu, získal kuč nebo dokonce na vlastní obrané modré. Tady uplatil tu svou sílu a překonává Justina Petersa. Druhý gól Jaromíra Jágra v tomto utkání. No a co se dá dělat? Je to prostě legenda i ve svém hokejově pokročilém věku. Bez problémů vyzrál na Justina Petersa a Kladno znovu vede. No a pokud jsme se bavili o tom ve studiu, pokud to říkal Radek Duda, pokud máte stejný názor jako my všichni, že tohle už může být zápas o jednom gólu, tak ten jeden gól dává Jaromír Jágr. Přidává tedy druhou branku. V tomto utkání dokázal překonat Justina Petersa.